Chico, Chico, pode? Pode? Olha, Chico, olha, Chico. Ale tam si zkouzl, to je po té lajně, ne? Podívej se, jestli tady není mokro, ale. Pacha na to, jak si se neudělal. Jde čop strašnej, pozor na to. Hezky, Justiniane. Hezky, hezky. Dobře, hezký podání. Nevadí, nevadí, nevadí. Postav se tě, postav se. Okay, čo? Výborně. Výborně.
Let's stay with this.